situaci, ty tady ještě někde ještě pasy nepředu. Perfektní. Dlaň pěkně otoč proti, jo? Tak, to je ono. Z téhle pozice začne. Když tu dočovali ten kraj tam, jak bylo tohle, tak je do toho tam bylo taky, až něco, ano, mají oběma se nám tělo blejt, tak je 20 minut. Jo, nový tam byl. Já mám